Dnes jsme s dětskou televizí Media TV v divadle Broadway, kde se koná premiéra muzikálu Mídlový princ. Celý muzikál je složený ze známých hitů Václava Neckáře. Mídlový princ je muzikál velmi komediální a je spojený s lidskými příběhy. Hlavní hrdina je muž jménem Martin Marek, rodák z pražského Smíchova, který to v životě zatím nikam nedotáhl. Marně se pokouší prosadit jako herec a zpěvák. V jeho životě nastane velký zlom, když mu umře otec, který se sice o Martina v dětství nestaral, ale odkázal mu velké mění, nemovitostech na Šumavě, pole a lesy. Má ale podmínku, bude muset znovu založit amatérské divadlo v šumavské vesnice a s ochotnickým spolkem nastudovat hru, se kterou dovede spolek až do národního kola Jiráskova Hronova. Martin se tedy rozhodne, že napíše a nastuduje původní muzikál. Oldřich Lichtenberg, producent muzikálu, společně s režisérem Radkem Balášem obsadili do hlavních rolí opravdové skvosty umělecké scény. V muzikálu se objeví známí herci, jako například Martin Dejdar, Sagvan Tofy, Tereza Kosková, Jitka Schneiderová, Filip Antonio či Natália Grossová. Jak náročné bylo zkoušení muzikálu? Míšo, bylo to velmi náročné, trvalo to velmi dlouho. A zkoušeli jsme, když já jsem chodil na zkoušky, tak minimálně takových 6-7 hodin, soboty, neděle, takže fakt to bylo docela těžké. Jak hodnotíte spolupráci s dětskými herci? Velmi dobře a velmi kladně, protože některé z nich už jsem znal, protože jsem s některými už tady hrál. Někteří byli noví, ale všichni byli moc prýma a dobře se to naučili. A já nevím, jak tobě se líbilo, ale mně se líbí. Tak pro mě to bylo moc náročný, protože jsem se musela naučit práci s tou stuhou a hodně moc choreografií, na což nejsem úplně tak zvyklá. Já si většinou ty svoje choreografie dělám, nebo mi tam toho mám mnohem míň, takže tenhle muzikál byl opravdu náročný, ale moc mě to bavilo, protože tady byli strašně úžasní spolupracovníci a úžasní herci a pan režisér byl strašně hodný a paní korepetitorka, bylo to prostě krásný. Takže náročný, ale krásný. Co říkáte výkonům dětských herců? No, jsem moc nadšená a musím říct, že mám stejně starou sestřičku jako si ty a ta taky dneska se byla podívat a říkala, že se jí strašně moc líbí ty děti a že se jí opravdu líbilo to stepování, že by se to chtěla někdy třeba vyzkoušet. Připravovali jsme to 2 měsíce, skoro 2,5 měsíce a chvílema to bylo náročné, protože se opravdu po nás chtěl, aby jsme zároveň tancovali a zpívali, ale musím, že jsme si to náramně užívali, že zas nějaký velký stres to nebyl. Jak hodnotíte spolupráci s dětskými herci? No tak úžasné publikum tady bylo a herci byli ještě lepší, takže já musím říct, že tady mají, každé dítě má asi 2 alternace, takže celkem jsou 3 na 1 roli a všechny děti se toho zhostily naprosto parádně, super. Jak náročné bylo zkoušení muzikálu? No, zkoušeli jsme hodněkrát, akorát jak jsem hrála i vedle, takže jsem se to tak střídala, ale bylo to docela náročné, že? Jak se vám líbil muzikál Mídlový princ? No, já myslím, že tobě se líbilo. Ano. Tak to mám rád, já taky, jo. Děkuju. Pro dětskou televizi Media TV Michaela Pecháčková.